Když se fotbalové utkání rozhodne až v posledních minutách, většinou to bývá opravdu zážitek a přesně na takové momenty se podíváme v dnešním videu. Přesněji řečeno tedy koukneme na videjko Most Emotional Last Minute Goals, který máte samozřejmě dole v popisku nalinkovaný, kdybyste se na něj chtěli podívat, no a nezapomeňte video dokoukat až do konce, přátelé, protože dnešní reakce bude stát za to, tam budou opravdu totální emoce a protože to natáčím v totálním vedru, hoši, potím se jak svině, mi brutální horko, tak bych si zasloužil podle mě, abyste dali i odběr. Takže napalte tam odběr se zvonečkem a jdeme na to. Přátelé, tady máme zápas Chelsea v Carabao Cupu, kdy Newcastle společně s Chelsea došla až do penalt, ale nakonec to byla Chelsea, která dokázala vyhrát. Tady máme neskutečný zápas v roce 2012 finále Ligy mistrů, kdy právě Petr Čech se stal největším hrdinou, chytil penaltu v prodloužení, kterou zavinil právě Didier Drogba a právě Didier Drogba pak proměnil tu finální penaltu v penaltovém rozstřelu. Naprosto crazy moment, který znamenal pro Chelsea hodně, protože tenhle klub díky tomu vyhrál svůj první ligu mistrů v historii a Čech byl hrdinou, protože chytil i, myslím si, že jednu nebo dokonce dvě penalty v tom rozstřelu a zároveň hlavně tu penaltu v prodloužení, která byla nejdůležitější ze všech a kdyby ji Čech nechytil, tak by Chelsea 100% prohrála. Tady máme další momenty, Carvalho dokázal nahulit ten balon takhle zblízka do brány. Vdal branku na 2-1 a v tu chvíli to vypadalo extrémně nabušeně, kámo, na Liverpoolu. Tohle je penalta, kterou zavinil Benát, já mám pocit, na Lukase Vaskéze a je to taková sporná penalta, jestli byla, nebyla, těžko říct. Buffon na to hodně rozohnilo, dostal hned červenou kartičku, rozhodčí, kámo, jí vytáhl, stejně jako jí tady vytáhnu já, podívej se. Červená karta pro tebe, jestli si ještě nedal odběr, ty hajzle. Každopádně Ronaldo samozřejmě proměnil penaltu a Real Madrid díky tomu postoupil dál v lize mistrů. Juventus skončil. Egypt versus Kongo, 94. minuta, 1-1 a Mohamed Salah proměňuje penaltu a díky tomu Egypt postupuje po 28 letech na mistrovství světa, kde teda žádnou díru do světa kluci egyptský neudělali, ale samozřejmě i tak je to pro ně obrovský zážitek. A myslím si, že Salah, ty vole, vykouzl úsměv na tváři fakt spoustě hráčům. Tady Severní Makedonie, která z boje o mistrovství světa vyřadila Itálii, kteří v tu chvíli byli mistři Evropy. Naprosto šílený, nepředstavitelný, že by se něco takového mohlo stát, ale opravdu se to stalo realitou. A Severní Makedonie, země, která spousta z vás ani neví, kde leží, vyřadila Itálii, tady to vidíme. Itálie přišla o své místo na mistrovství světa 2022, protože tohle byl zápas v baráži, který přímo rozhodoval o tom, kdo si tedy na mistrovství světa zahraje a kdo ne. Barcelona versus Chelsea, 91. minuta, stav 2-2. V tuhle chvíli Barcelona vypadávala na away goals, proto byli tak otevření směrem dozadu, už prostě všechno do útoku jeli. A tohle byl Di Matteo, trenér, který tehdy působil v Chelsea, Lionel Messi absolutně devastovaný tím, že Fernando Torres obešel Viktora Valdése, tady tímhle tím obhozením. Viktor Valdés tam samozřejmě nemohl šáhnout, byla by to penalta. A Fernando Torres tak zakončil do prázdné brány. A díky tomu Chelsea postoupila dál. Barcelona tehdy skončila a pro Chelsea to bylo obrovský zadosti učinění. Lionel Messi si musel na další ligu mistrů počkat. Didier Drogba mohl slavit. AS Rím versus Lecce, zápas dvou italských celků. A podívej se, tak to tam toho moc nebylo z toho zápasu AS Římu, každopádně tady máme 114. minutu mistrovství světa, ale Chorvaté nedokázali postoupit, protože Luka Modrič neproměnil penaltu. Byl to právě Kasper Schmeichel, který ho vychytal a právě jeho otec Peter Schmeichel na něj byl poprávu hrdej. To musí být, kámo, pocit, když chytneš penaltu před svým tátou, který je na stadionu, ty vole, a ještě dřív byl taky golman, to je mega hustý. Mega hustý, kámo. A to závidím Kasperovi Schmeichlovi, že si zažil takovýhle pocit. Tady máme situaci, kdy Betis vede v 121. minutě. Jenomže podívej se, najednou dostali branku. A Frankfurt díky tomuhle gólu postoupil do čtvrtfinále Evropské ligy v roce 2022, kde následně vyřadil Barcelonu, pokud se nepletu. Tady máme, jo, tohle je ikonický zápas. Tohle je, tenhle zápas, ty vole, ten je ve všech, kámo, momentech, kompilacích. Protože je naprosto neuvěřitelné. Ještě v 89. minutě vedl Dortmund doma 2-0 a nakonec prohráli 3-2. Kámo, jako tomu bys nevěřil. To prostě představ si, že jsi na tom zápase a říkáš si, hele, 88. No, půjdu domů. Půjdu domů, ať není město zamrdaný, potřebuji nastoupit do auta, rychle odjet. Tak odjedeš a doma si zjistíš, že ze stavu, kámo, 2-0. Ty jsi říkal, no, to už je rozhodnutý, jako nemůže se nic stát. No, tvůj tým prohrál 3-2, vole. Jako, kámo, to je naprosto šílený, ty vole.
To se snad nikdy v historii jinde nestalo. Tady máme nějakou penaltičku, trošičku volejbal od Lukášova. No a je to McAllister ještě, když působil v Brightonu, který proměnil ve velkým stylu. Jako takhle narvat penaltu do šibenice v 96. nebo 7. minutě, to chce velký respekt. Roberto De Zerbi, který samozřejmě momentálně už je koučem Olympiku Marseille. Z tohohle byl nadšenej Erik ten Hag, naopak nemohl věřit vlastním očím. Liverpool Ajax, 89. minuta. A je z toho nic, ty vole. Ne, ano, je to branka. Je to branka, ten obránce byl za čárou, tak to je obrovská smůla. Joel Matip se může radovat. Myslím, že Matipovi skončila smlouva mimochodem v Liverpoolu. Napište mi však do komentářů, jestli je to pravda nebo ne. Ale myslím si, že Matip opravdu už nemá kontrakt a je momentálně volným hráčem, podle mě. A co se stalo tady, pozor. Tam by mohla být i penalta za tady tohleto, ale nakonec je z toho gol Alexise Sancheze, který pomohl Interu vyhrát italský pohár. No tak tohle jsou samozřejmě nádherný momenty, pro který vlastně ten fotbal jako hraješ. To musí být fakt emoce, prostě nepopsatelná úplně. Ale bohužel samozřejmě fotbal má vždycky dvě stránky a ta druhá je vždycky nejsmutnější, no. Prostě jeden tým vyhraje, druhý tým ale musí logicky prohrát. 121. minuta, ty vole. A právě díky tomu, tak to nebyl italský pohár, ale super pohár, pozor, super kopa tam je napsaný, takže tohle byl super pohár italský, který vyhráli Inter, ale ono je to vlastně ve finále úplně jedno. 98. minuta, na mistrovství se tam mezi Walesem a Iránem a byl to právě Irán, který nakonec zvítězil na základě téhle střely? Nebo ještě dostali gól? Ne, nedostali, bylo to 1-0 pro Irán, 2-2 Francie a Belgie. A podívej se, Romelu Lukaku se dostal k tomuhle balónu. A dokázal se prosadit, branka bude platit, to vypadá, ačkoliv ne, byl to offside. Já jsem chtěl říct, kámo, že jo, tady byl offside, já jsem chtěl říct, že i ten Lukaku je v offside upřímně. A Francie, která vedla 3-2, teda pardon, Francie, která remizovala 2-2 naopak, právě díky tomu, že belgický gol neplatil, nakonec otočila na 3-2. Tak tohle musí docela nasrat, když jsi Belgičan, kámo, to jako by mě nasral, jak se mě. Kurto, ještě si šáhl na ten balon, no tak to je nejhorší smůla. Když golman si šáhne na balon a nedokáže ho vyrazit, to nejvíc zabolí. A podívej se, ty vole! Brácha to tady nahulil, ty vole, do břevna. A pak se to odrazilo do golmana. A tohle branka nebyla, tohle nebyla branka, kámo. Sean Dyche nevěří vlastním očím. A pozor, co je tady? Co je tohle za šanci obrovskou? Tottenham jde dopředu. A je z toho branka. Hej, Björk dokázal skórovat. Kámo, tak to ale byla dobře těžká střela, jako na defenzivního záložníka musím Heiberga hodně pochválit, že to takhle trefil, jako hodně těžký zakončení. Co máme tady, nějaký bundesligový zápas asi, předpokládám? Padá to tak a gól na 1-1, který dává kdo? Frankfurt, OK. A Frankfurt ještě jednou, to vypadá, že skóruje. Ještě jedna klička, balonová pna, výborně do té kapsičky, z toho podle mě vlastňák možná. Nebo to tam dal ten útočník, těžko soudit. Musel bych vidět opakovačky, ale z 1-0 otočit tak v závěru na 2-1, to je crazy. Ale nic to nepřekoná, kámo, u toho Dortmundu, kde to bylo z 0-2 na 3-2. Tady Cristiano Ronaldo, jeho ikonický gól, když se vrátil tehdy pod Ole Gunnarem Solskjaerem do Manchester United a právě díky tomhle gólu samozřejmě zachránil opět svůj tým Manchester United v lize mistrů. Tady ještě Unai Emery, momentální trenér Aston Villa. Ani on tomu nemohl uvěřit. 96. minuta. A šance pro Tottenham, aby otočili, nebo respektive, aby zvrátili zápas proti City na svou stranu. A přesně to se stalo. Tottenham prostě na City dlouhodobě umí. Dlouhodobě Tottenham vždycky proti Manchesteru City byl velmi úspěšný. V poslední sezóně se jim to nepovedlo, když na konci prohráli a tím pádem Arsenal nezískal titul. Ale jinak většinou prostě se dá říct, že Tottenham na City umí hrát. Umí hrát a obzvlášť doma. Tady šance Argentinců, kterou proměnili proti Saudské Arábii. Tohle není samozřejmě World Cup 2022, tohle už 2018. Maradona je tam vyfakoval. No a Messi z toho měl samozřejmě pochopitelně obrovskou radost. Tady je Van Dijk. A červená kartička pro fousíčky. Červená kartička pro tvůrce oslavy fousíčků. Virgil Van Dijk samozřejmě. No a podívejte se na to, střídání, kdy Darwin Nunez musel jít nahoru za stavu 0-1. Jenomže to nevadilo, kámo, protože Darwin Nunez si to prostě přebral, poslal tam jednu branku na 1-1. Nádherně na zadní tyč, zakončil tak totální borec, ty vole. Darwin majonéza, podívej se, jak utišil hejtry. A i Klopp to dělá, tu jeho oslavu, ty vole. Částečně teda.
No a v 94. minutě Klopp se dívá už na svoje Rolexky. Ale Darwin Nunez ještě neměl dost a podívej se, skoruje znova. Dost podobným způsobem, tentokrát ten balon trošičku zvednul, ale jako zakončil to dvakrát fantasticky. A Darwin Nunez to prostě v sobě má. No a Liverpool dokázal v 10 venku otočit zápas z 0-1 na 2-1. To je jako, to chce velký respekt, hlavně v 10, kámo. A za pouhých nějakých 10 minut třeba, to je crazy, to je naprosto šílený. Tady gol z centru prakticky Monzi, kterým srovnali na 1-1 s Juventusem. Jenomže v 94. minutě se Juventus dostal do další šance a dal z ní gol. Takže Monza se radovala, už to vypadalo, že by mohli získat aspoň bod za remízu s vyhlasným soupeřem, ale to se nakonec nestalo. Tady to vidíte, fino alla fine. A Juventus samozřejmě bral nakonec 3 body. Messiho naprosto geniální centr. Krásná asistence v rámci semifinále amerického poháru, díky který právě máme srovnal na 2-2. No a nakonec celý pohár vyhráli. Už v 97. minutě takovýmhle způsobem zajistit srovnání, to chce jako velký respekt a samozřejmě Messi tohle prostě v sobě má. Ta jeho kopací technika je famózní, vždycky to tak bylo. Tady už máme Fellainiho, ty vole, už bez Afra. Kdo si ještě pamatujete Fellainiho s Afrem, hoši, doufám, že všichni. A Mourinho tam roztřískal nějaký flašky, ty vole. Radostí je roztřískal. Tady je plus 10 minut. A Harvey Elliott, který urval stečovanou ránu, myslím si, že to bylo tečovaný, možná ne, těžko říct, ale urval to každopádně hezky a dokázal dát na 2-1. Pro Liverpool proti Crystal Palace v rámci premiéry klasického zápasu. A možná to nebylo stečovaný, těžko říct, tady z těch záběrů to vidět není. Gindo, tady to je letošní sezóna Barcelony, Xavi se na to dívá. Ne úplně nadšeně, protože v tuhle chvíli samozřejmě Barcelona prohrávala 2-1. No ale byl to právě... Kdo? Andreas Christensen? Ne, to byl Mark Guiu. Teď se to čte Guy? Guy, myslím, že to má číst správně, že říkal sám právě tady ten fotbalista, který přistoupil do Chelsea. Tak skóroval, ale Antwerpy si vzali vedení zpátky, takže Barcelona to nakonec bylo úplně k hovnu. A byly to první 3 body v historii klubu. V rámci Ligy mistrů právě pro Antwerpy, což je zajímavý, že zrovna proti Barceloně si získal, to je docela hustý, kámo. A tady je Gerardův naprosto fantastický volej, respektive half volej. A takovýhle góly už nepadají, kámo, nikdo mě nepřesvědčí. Takovýhle branky prostě už v dnešní době nepadají, hráči už takovýhle střely moc neskoušej. Je to škoda, no. Každopádně následoval penaltový rozstřel ve finále FA Cupu, díky tady tomuhle z tomu. No byl to West Ham versus Liverpool. No a pozor, kámo, podívej se, ty vole, 1-1 v tuhle chvíli srovnáno, Liverpool ale vede díky Gerrardovi. Golman dokázal vychytat a nakonec Liverpool vyhraje. Rio Ferdinand, jakožto následný kapitán Manchester United, teď ještě za West Ham, neproměnil. Napál ten balon v steky do hajzlu. A nakonec to byl právě Liverpool, který se dokázal dostat dál, respektive vlastně, vzhledem k tomu, že to bylo finále, tak samozřejmě vyhrál, celý je fake up. 91. minuta, Lionel Messi a podívej se, šup doleva, šup na levačku a neuděláš ani hovno, kámo. Gol spoza vápna, nádherně zabalovaný a Lionel Messi ukazuje prostě prakticky pokaží, že tu techniku v sobě má a že i když je pod časovým tlakem, už zbývá prostě jenom pár nastavených minut, takže to Messi je schopný trefit naprosto fantasticky. Bernardo Silva tady se vsteká. Tohle je moment ze začátku uplynulý sezóny, kdy Arsenal vyhrál 1-0 doma nad Manchesterem City v Premier League. Gabriel Martinez se radoval po stečovaný střele. Tohle je legendární taky moment, kdy Toni Kroos díky tady tomu gólu dokázal Německu zajistit 4. místo ze 4 ve skupině mistrovství světa. Já dělám si z toho samozřejmě trošičku prdel, no nakonec fakt vypadli Němci, ale ten gól byl samozřejmě nádherný. Gól byl samozřejmě brilantní. Tady je Kulusevského hlavička, opět Tottenham proti Manchesteru City. Ještě já jsem vám to říkal, prostě Tottenham na City umí, tak to prostě je. A jsou schopni je opravdu porážet, což je brutální. Tady máme, vole, píčo, já vím, na který video se díváme, ocho, nám tady připomněli. Tak tohle byl naprostý extrém, kámo. Carlo Ancelotti a jeho klasický pohled, jakože, o co ti kurva jde, ty vole, takhle se prostě dívá celou dobu, jakože, kámo, o co ti jde. Rodrigo a jeho branka, díky který Real snížil, ale ještě nebyl srovnáno, jenomže to přišlo hned v zápětí. A byl to opět Rodrigo, který se prosil po druhý v řadě. Až by si skoro řekl, že tohle prostě ani není možný, ale Real Madrid takhle ty zápasy otáčel v téhle dané sezóně naprosto pokaždý. I proti Paříži otáčeli, i s Chelsea měli obrovský problémy. No a ve finále pak proti Liverpoolu, sice neotáčeli, ale tam zase přežili 63 milionů šancí, ze kterých nebyl gól.
Declan Rice a jeho branka proti Lutonu v dresu Arsenalu, v nějaký 95. minutě minimálně si myslím, že to bylo. Famózní gól a výborný centr od Edegaarda. Respektive, abych to přečetl oficiálně dobře, je to Odegaard, myslím. Ale tak jeho jméno nikdo nečte snad ani. Endo a jeho krásný gól, ale hoši, ještě padnul jeden tady v tom zápase, myslím. Endo to tady trefil famózně a tím myslím, že srovnali na 3-3, je to tak. A v 88. minutě, podívej se, střela zblokovaná, ale teď se balon odrazí k Trentovi Alexandrovi Arnoldovi. A ten se podívej, ty vole, napálí to krásně na přední tyč. A ono ještě v tomhle zápase padnul jeden nádherný gól ještě předtím. Jeden z těch prvních Liverpoolů, prvních dvou, myslím. Ale i tahle branka byla opravdu hezká. No a Liverpool dokázal otočit, ačkoliv samozřejmě na titul jim to nakonec nestačilo. Tady je remíza dvou Manchesterů, United versus City, 3-3. No a nakonec je to právě Manchester United, který dokázal vyhrát díky Michaelu Ownovi. Který, pokud se nepletu, hrál za oba Manchestery? Ne, on hrál za Liverpool možná. Teďkon se mi to popletlo, kámo. A myslím, že Michael Owen hrál za Liverpool i Manchester United. Myslím si, že jo, ano, ano. Nehrál za City, ale hrál za Liverpool právě. Podle mě, teďka nechci kecat pičoviny, protože v nedávném videu jsem si tady spletl Jacka Harrisona s Edenem Hazardem a to už je docela extrém, vole. Takže občas i mistr Tesař neboli já se někdy utne. Ne, nejsem mistr Tesař, jsem maximálně mistr, vole, kokot. Každopádně tady stojí penalta. Ruben Dias podseknul Broju. Kámo, nemám tušení furt, jak se čte jméno Broji, ty vole, to jsem furt nezjištěl. Jestli to Broža, Brocha, Broja, nevím. Každopádně Palmer to tady proměnil a je to tady. Legendární komentář. City's boy is Chelsea's man. Chelsea's man, teda abych to řekl přesně. A podívej se na to, ty vole. Ruka, Atletico versus Leverkusen. A penalta pro Atletico. Za mě naprostý nesmysl, že tohle je penalta, ale prostě podle pravidel je. Jenomže Yannick Carrasco ji neproměnil, podívej se. Ale jakým způsobem? 99. minuta. Carrasco nedal penaltu, tady to muselo být prostřežený kvůli autorským právům, očividně. Každopádně tam to byl bizar, protože ten balon se podrážel. Tady to bude trošku aspoň vidět. Pak tam trefil z dorážky břevno a pak ještě to jeden z hráčů vyrazil, takže to byl extrém. No a tady, podívej se, 93. minuta, Anglie, Řecko a Beckham. Naprosto crazy. Tady tím gólem zajistil Anglii místo na mistrovství světa. Podívej se, kámo, to je šílený přímák jako svině. Jako tohle je crazy, kámo. Tohle je prostě naprosto crazy přímák. Na druhou stranu si myslím, že v dnešní době by prostě dnešní gólmani takovýhle přímák chytili. Prostě stojím si za tím, že by tohleto gól nebyl. Troufnu si říct, že David Beckham to takhle kopnul a stál tam Alisson, že to prostě chytí, no. Ale samozřejmě Řecko žádného Alissona nemá. A tím to i možná trošičku bylo, že tady z toho nakonec byla branka. Ne, že bych chtěl Beckhamovi nějak brát jeho zásluhy, to v žádném případě, ale nemyslím si, že to bylo až zas tak dobře kompletně přímák. Jako letěl hezky, ale byl dost daleko a jako na stranu golmana. Jak říkám, kdyby tam stál nějaký world class golman, tak to podle mě chytí. Sergio Ramos a jeho hlavička, tady Florentino Perez se samozřejmě raduje. No a v tu chvíli ještě Real Madrid měl na kontě jenom 9 lig mistrů, už teď jich mají 15, ty vole. Nebo 14? 14? 15? Upřímně nevím, 15 podle mě. Nevím, upřímně nevím. Napište do komentářů teď jsem to zapomněl. Tady máme penaltu proti Manchester United v 95. minutě. No, zapeklitá situace pokaždý, ale Onana ji vychytal, podívej se, ty vole. Fantastický zákrok, kámo, Andreho Onany tady. Jak je Onana často kritizovaný, tady to savenul fakt jako velmi dobře, musím říct. Mabry se zaradoval, ty vole, i další hráči a samozřejmě fanoušci i trenér. Jako tohle to byla famózní chvilka pro všechny fanoušky Unitedu a že jich v té uplynulé sezóně moc nebylo. Tady je finále mistrovství světa z roku 2010. Arjen Robben neproměnil samostatný nájezd na Ikera Casillase, který se dokázal ubránit a dokázal vykopnutím nohy zachránit Španěly, kteří následně samozřejmě vyhráli. Přitom to byl Robben ještě jednou, který tady běžel sám na bránu. Ale Casillas ho znova vychytal. Upřímně, kdyby tady Robben spadnul, tak je to podle mě faul, červená karta. A myslím si, že by to bylo lepší, než takhle běžel dál, ale zrovna Arjen Robben, který často něco přihrával, tady se rozhodl pokračovat. No a tady už Andrés Iniesta, který rozhodnul to finále mistrovství světa tehdy. Dokázal skórovat a dal jeden z nejdůležitějších gólů historie španělského fotbalu, možná ten úplně nejdůležitější, protože rozhodnout finále mistrovství světa v prodloužení, to chce prostě respekt. Jako to, kámo, větší gól ve své kariéře asi nedáš. A Manchester City versus Toyota, podívej se, ty vole.
To je naprosto šílený. Vždycky, když tady tenhle moment vidím, tak si říkám, kámo, jak se stalo, že z toho Raheem Sterling prostě nedokázal skórovat. To mě osobně hlava prostě nebere. A podívej se na to. Ederson chybuje a Lyon postupuje dál do semifinále Ligy mistrů, kámo. Tady to si ty prostě posrali a tohle se jim stávalo hrozně často, že přišla nějaká chyba. No nakonec ten jejich soupeř postupil na jejich úkor. 4-3 pro Norwich. Pro Liverpool proti Norwichi, takhle. A teď to Norwich naopak srovnala 4-4. Tady ještě Nathaniel Klein, kámo, hodně OG jméno. No a Liverpool nedokázal udržet to vedení, ačkoliv o minutu později. Ještě Lallana, myslím, že to byl Adam Lallana. Ano, Adam Lallana, který se dokázal prosit a podívej se, Klopp. Ještě takový mladší Klopp, prostě vypadá úplně jinak než dneska. Se začal radovat, no a Adam Lallana si díky tomu připsal vítěznou branku na 5-4. Liverpool versus Arsenal. To tam kdo je? Aršavin, ty vole. Ruský fotbalista. Velmi dobrý ve svém primu, ale je pravda, že ten jeho prime moc dlouho netrval. A jenomže tohle nestačilo, Liverpool srovnala 4-4, kámo, tak tenhle zápas jsem snad v životě neviděl. A tohle to jsem naopak viděl, 119. minuta. A podívej se na to, kámo, balón na zadní tyč, Olympiakos srovnal na 2-2, což celkově znamenalo postup Olympiakosu na venkovní góly, tehdy ještě platili. A pak Aubameyang tam nedal obrovskou šanci. Co se stalo tady a docela chyba hráčů ve zdi, který se rozestoupili. Cristiano Ronaldo byl právě jedním z nich, proto tady máme záběr na něho a i Vojta Štěsny to mohl chytit, ale podívej se, to jde přímo přes Ronalda, který kdyby dosáhl, zůstal stát na místě, tak by z toho branka nebyla. Ronaldo se ale otočil a to byla samozřejmě chyba. Tady penalta neproměněná. Ale pozor, kámo, jestli náhodou nebyl ven z čáry, ty vole. To je otázka. Tohle je Donnarumma mladíčkej, ale otázka se nebude opakovat. Nebude. Penalta opravdu neplatila, respektive gol z ní prostě nebyl. Ty vole, neskutečný save Manuela Neuera, který dokázal zachránit Bayern Mnichov. Ani sám podle mě neví, jak do dneška. Tak tohle bylo crazy. Tady máme Leicester versus Tottenham. A gol Bergwijna. Myslím si, že dá ještě jeden, pokud se nepletu, jestli je to tenhle zápas. Steven Bergwijn. A je to tak, kámo, podívej se, brejčík. Bergwijn dostává fantastickou kolmici za obranu. Posune to tam, kámo, a docela těžký zakončení reálně, ono se to nezdá, ale opravdu bylo těžký. Sonču se to snažil ještě vypálkovat rukou, ale to už se nepovedlo, no a Harry Kane si může radovat, nevím, proč je záběr na něj, kámo, on na tom neměl dosáhl žádný podíl, ty vole, nebo možná měl asistenci, nevím, ale samozřejmě hlavním hrdinou je Bergwijn, který dal ty dva góly, to snad je bez debat asi celkem jasně. Tady Švýcarsko, který ze stavu 3-1 srovnalo na 3-3 a dokázal si vymodlit prodloužení proti silný Francii na Euro 2021. Pogba tam dal nádherný gól do šibenice. No a následně na penalty všichni víme, jak to dopadlo. Samozřejmě Švýcarsko vyřadilo Francouze, jedno z hlavních favoritů turnaje, a postoupilo dál. Ivanovič, který tady hlavičkou zasadil ránu proti svýmu bývalému klubu Benfice. Myslím si, že hrál za Benfiku Ivanovič. Schválně napište do komentářů. Občas si takhle nejsem jistý něčím. Ale já si myslím, že Ivanovič byl v Benfice, upřímně řečeno. A nevím, co mě vede k tomu. Možná je to úplná sračka, vůbec tam nebyl. Tohle je korupce, Marčíňa jde k VARu a tady prostě se penalta pískat samozřejmě neměla, všichni to uznali, kámo, tohle v životě není penalta, i UEFA to uznala zpětně, že se jednalo o chybu rozhodčího. No ale na základní Paříž postoupila dál, Newcastle skončil čtvrtý ve skupině, mělo to skončit úplně jinak, Paříž by nebej tady tý penalty a nebej tady toho gólu, nepostoupila ze skupiny a Newcastle by naopak pravděpodobně postoupil minimálně do Evropské ligy, možná i do vyřazovací fáze Ligy mistrů, protože všechno se tím dost změnilo. To byl obrovský skandál a Paříž samozřejmě klasika, vole. Klasika sus. Každopádně tady 87. minuta. Zabaleta, kámo, argentinský pravý obránce. Napište schválně do komentáře, jestli si pamatujete Zabaletu. Toho já jsem měl extrémně rád a vůbec nevím proč. Prostě jsem si řekl, že ho budu mít rád a měl jsem ho rád, kámo, jsem byl malý, ty vole. Naprosto nevím proč, neptejte se mě, nevím prostě. Tady je Van Persie a stečovaný přímá, který spadl do brány. A Van Persie si ho samozřejmě velmi užil. Tam to stečoval jeden z hráčů ve zdi a jako tento docela posral. PSV Sevilla a podívej se, co se děje a kdo dává nakonec gól, ani nevím. Kdo to je? Někdo z PSV? Nevím, kdo to byl. 1-0 pro Mnichov. A tady je ještě jedna šance, která opět skončí gólem. Thomas Müller dokázal levačkou brazukou zasadit gól.
Brazuka byl tenhle míč z mistrovství z 2014. Ani jsem nevěděl, že se s ním hrálo i na klubový úrovni, ale asi jo. No a nakonec to byl Bayern, který dokázal zvítězit. Ve 107. minutě dal Arjen Robben gol, pak ještě přidal jeden právě Miller, no a vyhráli pohár. Co máme tady? Chilwell tam něco. Je tohle Broja, který je faulovaný. Scott McTominay ho stáhnul k zemi. No a Jorginho svoji penaltu proměnil, samozřejmě. Chladnokrevně. Jorginho se může radovat, Scott McTominay naopak smutný. Je to divný vidět Jorginho v dresu Chelsea, upřímně. Už jsem si na něj zvyknul v dresu Arsenalu. Casemiro pak ale dokázal skorovat a srovnal tím pádem na 1-1. Fiorentina 1-1 s West Hamem. Ale podívej se. Podívej se na to, kamaráde. Branka, která nakonec rozhodla, a David Moyes se raduje, ty vole. Tohle je v Edenu, ne? Kámo, mám takový pocit, tenhle zápas se odehrával. Nebo to je na něco jiného, myslím, že to je ono, konferenční liga, podle mě v finále Eden. I Vladimír Coufal, a je to tak, tohle je určitě Eden, kámo, poznám ten stadion už teďkon. A právě West Ham dokázal zvítězit na úkor Fiorentiny. No a tím pádem West Ham vyhrál svůj první velkou trofej v historii klubu, ale ještě ke všemu pro Součka s Coufalem to bylo o to víc speciální, že to vyhráli na domácí půdě, což se ti snad skoro nikdy nemůže povíct, když jsi český fotbal starající zahraničí, ale jim se to opravdu povedlo. Luis Diaz tady dokázal skoro proti Lutonu hlavičku, což pro něj rozhodně není specifický způsob. No a oslavil to pro svého otce, který byl v tu chvíli unešen. Stejně jako jeho máma, to je naprosto crazy pro mě, že fakt někdo v roce 2024 prostě unesl dva lidi. To naprosto nechápu, jak se mu může stát, ale stalo se to. Tady Subotič dokázal zabránit obraným zákrokem Robbenovi. A tohle je legendární. Silesena vystřídal Krul ve zápase proti Kostarice na mistrovství světa 2014, myslím, že tohle bylo. A Krul dokázal vychytat penalty. On tam šel právě kvůli tomu, že byl odborníkem na penalty. Takový předchůdce Emiliana Martinez, bych ho nazval, kámo. Podívej se, ty vole. Krul fantasticky prostě. A i Silesen se raduje, protože prostě tým je první a Nizozemsko dokázalo postoupit 4-3 na penalty po 0-0 zápase proti Kostarice, což je trošičku trapný, ale Kostarika tehdy byla docela dobrá, že tam byl Keylor Navas a než by měli hvězdný hráče, ale byli fakt jako najetý, byli fakt dobrý, hráli fakt hezký fotbal docela, nebo hezký fotbal, fungovalo to, hezký to zas tak moc nebyl. Wayne Rooney, který tady dokázal zachránit prázdnou bránu, sprintem v 96. minutě už jako děda, pak nakopnul ten balon dopředu a z toho byla branka, naprosto šílený gól. A Wayne Rooney, kámo, který doslova zabránil tomu, aby ten gól dostali. A následně připravil asistenci. Nikdo s ním neslavil, všichni slavili se střelcem gólu, což mě je hrozně smutný. A vždycky to zmiňuju a je to prostě, strašně mě to mrzí, ty vole. Ševčenko, který nedokázal s tou 3-3 rozhodnout pro AC Milan. No, jenomže pak přišly penalty a Liverpool třeba i s Vladimírem Šmicrem dokázal zvítězit. Podívej se, Dudek tady vychytal tu penaltu a Šmicr se mohl radovat. Mimo jiné, teda samozřejmě byli tam i další hráči, ale byl to právě Šmicr i třeba Steven Gerrard nebo Baroš. Tady je Pulisic a dívej se na Volkra, který to neskutečně dokázal zachránit ještě. To už vypadalo, že to snad ani nejde, ale Volker to opravdu stihnul na hrací ploše. A díky tomu samozřejmě branka, ne že branka neplatila, ona žádná nepadla. Tady Stonesa jeho chyba, kdy to napal do Edersona, ale pak to sám dokázal zachránit. A právě díky tomuhle tomu momentu nakonec City dokázalo vyhrát Premier League. Kdyby tady ten gol padnul, vyhrál tehdy titul Liverpool, což je crazy. A tady máme neskutečný moment. Kolomuány, finále mistrovství světa. Tady máme Messiho, že se mu hlavu hodili flashbacky z mistrovství 2014. To si myslím, že ne, to si myslím, že se tím tak rychle do hlavy nedostane. A tohle si myslím, že není v tu chvíli, protože Messi v tu chvíli jenom stál a koukal se. Takže to je asi sestříhaný trošičku, aby to bylo zajímavější tato reakce, ale to se nestalo. A každopádně ten save Kolomuányho, teda ten save Emiliana Martineze tady je naprosto šílený. Podívej se, ty vole. To je jeden z nejlepších zákroků jako reálně historie. Prostě naprosto šílený zákrok. Messi si mohl oddechnout, ačkoliv tohle podle mě, jak jsem říkal, no, není z té chvíle. Tady máme ten zápas Římu Sleček, který byl na začátku ustřižený. Tak vole, tak to sem dejte dvakrát a jednou to sestříhněte, no, můžete, vole. Romelu Lukaku se prosadil na 2-1. Mourinho tam byl nadšený, kámo, jsem zvědavý na Mourinho ve Fenerbahce. To mě hrozně zajímá, jak to tam bude vypadat. Už jsem četl, že by San Maximán snad údajně měl přestoupit do Fenerbahce za Mourinhem.
A tady ikonický moment, kdy právě Alisson se dokázal prosadit hlavou jakožto gólman a zachránil tím Liverpoolu účast v Lize mistrů pro nadcházející sezónu. Právě díky téhle výhře Liverpool uhrál tuto čtyřku a tím pádem se dostali do Champions League pro další sezónu a to je prostě obrovský úspěch. Jako když ti dá gólman gól, tak je to prostě fakt extrémně hustý moment pokaždý. Tady máme Puyola a jeho hlavičku, tu jsem snad nikdy v životě neviděl, tato branku, kámo. Puyola jsem měl hodně rád, Puyol velký srdcář a tady samozřejmě proti Německu důležitá branka. Na mistrovství světa mám pocit, že tohle to bylo 2010. Proti právě Němcům a tohle je ještě kdo, ty vole, to byl mladý Toni Kroos nebo to byl Lam, ty vole, teď jsem to nepoznal. Co je tohle, to kámo, jaká hlavička, ty vole, kdo to byl, nevím, asi Ayer, ale fantastická hlavička, kámo. Filip Anderson podle mě nevěří svým vlastním očím. Každopádně tady máme ještě, wow, lobíček na bránu a James Milner. Dědeček, který to vykopnul z té čáry prostě pryč a ještě tomu dokázal nějak zabránit. Naprosto neuvěřitelný moment. A tohle je crazy. Zápas, ve kterém dva góly dal mimochodem za Watford. Tady ta legendární. Legendární chvíle. Forestieri. Here is Hawk. Deeney! Do not scratch your eyes! Naprosto ikonický. Tohle byl prostě legendární moment fotbalu. Pokud tě dnešní video bavilo, určitě mrkně na další z mého kanálu, který máš právě na obrazovce, ať už vlevo ze Sako Extra, nebo vpravo z mého hlavního Mixako kanálu. No a teď dej odběr se zvonečkem. Stačí, když klikneš na logo kanálu a máš to tam.